Bajkal. Je to největší jezero na Sibiři a po Kaspickém moři, druhé největší jezero v Rusku. Je nejhlubší na Zemi. Největší hloubka je necelých 1,7 km. Jde také o nejstarší jezero na Zemi. Jeho stáří se odhaduje na 25 až 30 milionů let. Je obklopený horskými hřbety vysokými až 2000 metrů nad jeho hladinou. Jezero Bajkal je také největší zásobárnou sladké vody na světě. Jeho zásoby tvoří celou 1/5 světových zásob sladké vody. Na délku má celých 636 km a jeho šířka se pohybuje v rozmezí od 27 do 80 km. Do jezera přitéká 336 řek a jen jediná otéká. Jezero má 22 ostrovů, z nichž největším je ostrov Olchon. A právě ten jsme na své cestě navštívili. Co ty dělal sejčas? Sejčas bokám pobrzdil. Možná cigaretami, kopejkami. Aha. Jestli je vodka, vodkou. Aha. Tak, aby bylo хорошо, все для счастья. Aha. Nejsilnější etnickou skupinou v okolí Bajkalu jsou Buriati. Buriati se hlásí k buddhismu, ale v jejich víře zaujímá zvláštní místo i původní šamanismus. Krajina je pro ně plná důležitých svatých míst, o čem svědčí četná takzvaná obo. A samotný ostrov Olchon měl pro buriatské šamany vždy vele důležitý význam. Jejich rituály si dají pozorovat jak za volantem, tak třeba i při pití vodky. Břehy ostrova Olchon jsou zvláště na východním břehu velice strmé a skalnaté. Najdeme tady i mnoho jeskyní. Nedaleko od severního cípu ostrova se nachází nejhlubší místo Bajkalu. Samozřejmě, že ani tady nemůže chybět velké obo.
Na západním pobřeží Olchonu najdete písčité zátoky. Dnes jsme objevili pozůstatky stalinského gulagu, kde se zpracovávaly ryby. A jenom představa toho, jak to tady tehdy vypadalo, v nás budila hrůzu. Vody Bajkalu jsou domovem mnoha živočišných druhů, z nichž 3/4 se vyskytují pouze zde. Nejznámější rybou je omul, který představuje 2/3 ročního výlovu. Ze savců je nejznámější něrpa, neboli tuleň bajkalský, který je ovšem v současné době kriticky ohrožený nezákonným lovem. Pokud jste dost otužilí, můžete se zkusit vykoupat. Olchon má velký počet slunečních dní, ale téměř neustále tu fouká silný vítr zvaný Sarma. A Bajkal je pěkně ledový i v létě. Dobrej záběr, nebo tam mám být díl? Já myslím, že bys tam měl být díl. Tak to zkusíme ještě jednou, Rejžo, jo? Počkej. Ještě jednou, ale jsem mokrej, nevadí. No, nevím, no, jestli. Tak ještě jednou, jo? Tak ještě jednou, dobře. Pár temp, jo? To bylo jen jedno tempo. To nejde! To nejde! Rejžo, to nejde! Je, mám docela dobrý fotky. Rejžo, to fakt nejde, ty vole. Tady na tu roli. Hele, tady se dělá za mysli tyčinku na den. Skála Burchan, neboli skála Šamanka, je považována za jedno z nejposvátnějších míst v Ázii. V jejím okolí byste se neměli špatně chovat a ani myslet na nic špatného. Dříve se tady dokonce obalovali koním kopyta, aby jejich klapání nerušilo klid bohu. Věříme, že jsme bohy Bajkalu ničím nerozezlili a tento krátký film symbolicky přidáváme k buriatskému obu s přáním, aby na celé planetě bylo pro všechny tvory vše dobré, все хорошо.